Máš tu návštěvu? Kde se znáte? Ahoj. Jo, jsem ti tady ode mě. No, já jsem si myslel, že to bude blbej nápad sem přijet, tak ahoj. Ne, to je dobře, že jsi přišel. Jsem ti stejně něco chtěla. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.